Dobrý den, volte Karla Schwarzenberga. Je to nezávislý člověk, který nepodléhá žádným vlivovým finančním nebo jiným skupinám. Je to člověk, který nebude hazardovat s tím, kde máme být. On ví, že máme být součástí vyspělé západní Evropy a ne kdesi mezi západem a východem. Je to člověk, kterému možná není úplně dobře vždycky rozumět, ale za to lze věřit tomu, co říká, a to je zásadní. Je to člověk, který má v sobě pokoru, je upřímný, říká věci na rovinu, a to je strašně důležité. Zvolme si ho a budeme mít skvělého prezidenta, za kterého se nebudeme muset stydět.